Nemusíš jako jít do zákonu, ale vracet se tak, že hned přitáhneš ruku, trošku si ho zpomalíš. Neklač po hlavu dolů, trošku před sebe. Víc před sebe, víc se zvedne. Ináč se tě pohrne. Pokračuj do zvány, jo, to je ono. Když se na to dívá. Dobře. A spoj tady. Takhle rovnováha stačí. Takhle si ho vyjde. S tím zvednou do celý tělo, no, a jde odzadu. Nepřidej. A krasu, drž krasu. Dává ho. Pěkně. Napřed. Do stěny. Tam zase na záda včas zvednou. No, ne, to je on tlačí dolů hlavu. A jde před tebou. Krasa. Tělo zpátky, koně nahoru dostat na zád. Tak, vnější pevně otěž. Pěkně privolen. Tak, do středu a už se dívej na tu podku. Bez těch odsedků. Proto se dostal takhle po. Takhle to stačí. Thank you.
jednou, jo? A je o tom, že vlastně zátehá dolů a nechám tě vědět. Nebo se musí další špatná, potom musí zkrát. No jinak, on se opře o tu hlavu a veze. Tak, pořád před sebou. Takhle, podívej se na to dívá, to je ono. Super, ty pane vádí.